Ahojte, tady zase Tomáš Kart. Já tady mám teď pro vás dva boxy. Mohlo by se zdát, že jsou totožné, ale nejsou. Protože tohle to je hobby box a tohle to je light box. To znamená, rozdíl je tady ten, že v tom hobby boxu najdete podepsanou kartu v každém. Tam máte záruku, že tam bude podpisovka. Tady v tomhle tu záruku nemáte. Další rozdíl je v tom, že tady je 18 balíčků po 4 kartách a tady je 16 balíčků po 4 kartách. Jinak se tam dají najít v podstatě stejné karty. Jedná se o TOPS Chrome Champions League sezóna 21-22. Vy byste možná chtěli, abych rozdělal ten hobby box. Ne. Nerozdělám ho. Rozděláme si tady ten lightbox. A ten hobbybox, jak už jsem říkal v živém vysílání, na ten si uděláme group break. Hned poté, co otevřu svoje stránky, svůj e-shop, což by mělo být příští týden, alespoň takový jako zkušební provoz. Nebudou tam ještě zprovozněné některé věci, jakože třeba platba kartou, takže platba bude předem na účet nebo přes PayPal zatím, ale po novém roce tam toho bude víc. No, ale group breaky tam uděláme, tohle to bude první group break a uděláme náhodný, neboli random, jak se říká po našem počesku. Každá pozice bude stát 300 korun a bude tam 20 pozicí. Ten box tedy je za 6000 korun, normálně se u nás prodává kolem 8000 korun. Takže si myslím, že to není špatný. Tenhle ten se prodává za nějakých 4000 a víc. A já ho mám za nějakých 2900, ale teď se na něj teda podíváme. Sám jsem zvědav. Jsou tam zajímaví nováčci, no a samozřejmě je tam Messi, je tam Ronaldo, je tam Neymar, je tam Haaland. Všichni tady ty pecky tam jsou. Tak co to tady máme? Download now and claim your free pack. No, uvidíme. Třeba si to downloadneme. No a tady jsou ty balíčky. 16 balíčků. Zajímá, no pokud budeme mít echt štěstí, tak bychom mohli dostat nějakou podpisovku. To ale bychom museli mít pak velký štěstí. Tady koukám, mají polystyrének. Jo, dobře. No ale co bychom tam mohli mít určitě tak nějaký zajímavý limitky. Jinak v téhleté sadě, v těch light boxech jsou speciální black and white paralelky. No, je tady toho strašně moc. Gold 1:1367, Orange 1:7000, blablabla, Red 1:18000, Super Fraktor je 1:178000 balíčkům, Super Fraktor je 1:1. No a pak jsou tam nějaký inzerty, no ale nebudu to zdržovat a jdeme na to. Tak. A jsou to, já jsem rozdělával ty normální do videa, normální topsky, tak si to můžeme srovnat. Toto je balíček normálních topsek a takhle vypadá normální topska. Takže vidíte, že je vlastně stejná, jenom není chromovaná. Timbea. Dobrý jméno. Tady máme, co to je, Pepe, ruky karta Pepeho. Sergio Busquets z Barcelony. A tady máme co? Tady máme Future Stars Ferran Torres. To je jeden z těch insertů, který tam můžeme najít. Tady si nechám nováčky, tady jsou základovky, tam jsou inzerty. Dobře, a jedeme dál. Future Stars, no uvidíme, jak ten Ferran Torres si povede. Taky si myslím, že je trošku upozaděný oproti jiným nováčkům, ale ze začátku se o něm mluvilo docela hodně.
od Weghorst z Wolfsburgu, Sandro Tonali. Já se budu snažit na ty kartičky moc nešahat, protože i když jsem si třikrát umýval ruce, tak na tom prostě ty otisky bývají strašně moc vidět. Heleho, Gavi, tak to úplně špatný začátek není. Jako 199 Gavi PSA 10 se prodala za nějakých 20 000 korun. Tohle to je základovka, ale taky to není špatný. A teď tam máme co? Cristiano je nováček a ten už bude asi limitovaný, ale nevím z kolika. Tak ne, je to jenom refraktor. Tak dobře, dáme si refraktor sem. Mě tam spletly tady ta žlutá barva. Refraktor by měl být v každém třetím balíčku, jestli se nepletu. Luis Suárez. A jako ten matroš, jako to jsou nádherný. Já mám rád ty blejskavý. Manuel Locatelli. Hele, Cristiano Ronaldo. Dobrý, tak tady si dám hvězdu. Všech hvězd. Jsem se furt slíkal. Exibouš. No a toto jsou ty, který jsou speciálně tady v těchhle těch lightboxech black and white paralel. Tak někomu se můžou líbit, někomu ne. Já, abych pravdu řekl, nevím. Nevím úplně, jak bych se k ním měl zachovat. Fakt mě to nějak... Nevím. Fakt já nevím, jestli se mě líbí nebo ne. Ale tak zajímavý to bezesporu je. Je to každopádně první karta, kterou dám do slídy. Možná i Ronaldo bych tam mohl dát. No rozhodně Gaviho. Gaviho dám do slídy. To jo. Gaviho dáme do slídy. Jo, kdyby tam byl ještě nějaký limitovaný, to by vůbec nebylo špatný. Tak, tíhle ti dva nováčci. Dobrý, já ho dám takhle. Ronaldo dám taky do slídy. Co vy na to? To je jako karta za 100-200 korun, klidně. Babička si zase dělá diskošku, koukám, tak možná uslyšíte zase nějaký ruský častušky nebo něco podobného. To ona ráda, vždycky dostane nějakýho maila a pak to z toho sjíždí. A Eduardo Camavinga, taky zajímavý jméno, uvidíme, jak se mu podaří na mistrovství světa, jestli se tam nějak předvede. A jak vidíte, ta jména jsou tady úžasná. Jude Bellingham, ještě aby přišla nějaká zajímavá limitka. Oscar Mingeza je další nováček. A teď bychom to měli mít refraktorku. A to je Xavi Simons z Paris Saint-Germain. Jo, Paris Saint-Germain, jako kdo hraje za Paris Saint-Germain, tak to už se dá říct, že to je... pan fotbalista, uvidíme. Ale zase spousta těch fotbalistů je tam ve stínu těch tří největších hvězd. To by bylo fajn, kdybychom nějakou tady odsud vytáhli. Ale jak se znám, moje štěstí. Ugarte je zase nováček. Matthijs de Ligt. A Zidane Iqbal, nováček Manchester United. A black and white je Renan Lodi na black and white paralelce, která je speciální tady tímhle, touhle sérií. Tak já jsem si tam dal nováčka, fajn, dám si tam tady ty black and whitey. A jdeme dál. Zatím žádná zajímavá limit. Cože? Nevím. Trevoh Chalobah z Chelsea? Nevím. Kevin De Bruyne? To vím. Gerard Piqué? To taky vím. A teď je tam co? Co tam máme? To vypadalo zajímavě původně, ale teď už to tak...
Sidney Rebiger, kdyby to byl Sesko, to by bylo Benjamin, to by bylo jiný kafe. Z 275. Dobrý, ale mohl to být limit i jiný. Teď nevím, jak to nazvat tady tenhle ten, to bude nějaký spekl, něco. A fakt nevím co, a koukám, že díky tomu novému mobilu tady mám místa víc, než jsem měl dřív. Tak dojedeme tady tuhle hromádku a pak se pustíme do další. Ale už tady pár zajímavých karet je. Kdyby to byl Sesko, tak už jako z toho Lipska, tak už mám pár kaček jako slušných zpátky. Thorgan Hazard, Brandon Aronson, no, Susič, no, toho jsem chtěl, Susiče. Dobrý, ale limitovaný měl být. A tady máme, co? Refraktor Christian Pulisic. Ale Susiče si dám do slídy taky. To je v podstatě s Gavim nejprodávanější nováček z téhle série, nebo nejdražší. Alespoň. Jdem dál. Co tam máme dál? To je Vinicius Junior. A Ivan Rakitic. Nebo Rakitic. Všichni jsou otočený. Leroy Sané, kdo by neznal z Bayernu. A další máme zase tu. Black and White Varane. Ne, Lacroix, dobře, tak to je další, to už je třetí, ještě jedna by tam měla být, tahleta. Já bych teda byl radši za jiný, ale vím to čert, vím, že tam tady tyhle ty speciální jsou, tak jsem s tím do toho šel. Tak, koho máme tady? Tyler Morton. Nováček, tady je co, Alessandro Bastoni, mě trošku vadí, jak jsou jedny na výšku, druhý jsou Till z Šerifu, nováček, a tady máme Juda Bellinghama na Future Stars. To nejsou nováčkovský, ale jsou to takový jako jedny z prvních insertů pěkných tady u těch hráčů. A jsou to pěkný inzerty, jako to musíte uznat, že jsou jako mrkavý, jsou pěkný. Pak jsou tam ještě golazo inzerty a je co rozdělávat. Mimochodem, dneska je pátek, ne, sobota, no a zítra mi končí nějaký aukce na Aukru, jsou tam ještě artefakty hokejový a MVPčka nejnovější a jsou tam fakt už dlouho a jejich prodaných asi polovina. Já mám pocit, že lidi si myslí, že jsou to aukce, ale oni jsou to kup teď, takže jestli jste jedni z těch, kteří čekají na konec těch aukcí, tak nemusíte čekat a můžete koupit hned. Thiago Silva, Cole Palmer ze City, nováček, Marcel Sabitzer a tady máme takovou růžovou. Kdo pa to je? Vinicius junior na fialové ze 175. Taky si dokážu představit nižší limit, ale uvidíme, co předvede na mistrovství světa Vinicius junior a pokud se ukáže v dobrém světle, tak by jeho cena mohla jít nahoru. A i tahle karta by mohla mít solidní cenu. Tak. Marco Reus. Renan Lodi. Pocit, že už tam byl někdo s tímhle jménem. Kajo Žorž z Juventusu, nováček, a tady máme zase insert Golazo, já o Golazu a ono je tady, Phil Foden,
A to by mohlo být ještě limitovaný, ale není, je to ta základní karta. Tak jo. Kolazo. Posledních kolik? Pět balíčků. No, 16 balíčků, ale je co rozdělávat. Je to zajímavý. Oh. Koš je mi malý. Ryan Gravenberg. Dani Olmo z Lipska. Nováčkovská je Hannibal Lecter. A to je poslední, ta black and white Pepe z Porta. Dlouholetý kapitán portugalské reprezentace, jestli se nepletu, uvidíme, jestli ho uvidíme na mistrovství světa. Já myslím, že tam pojede minimálně jako náhradník rozhodně. Jeho zkušenosti jsou k nezaplacení. A tam budeme mít asi spekl kartu. Martin Satriano, nováček. Noah Lang, nebo Lang z Brugge. Tyler Adams, toho už jsme tam tuším taky měli, nepletuli se. A tady je Ruben Dias z Manchesteru City a je limitovaná taky z 275. Tak musím říct, že zatím jsem neměl moc velký štěstí na ty limitky. Jsou to samé vysoké čísla. Ale jak říkám, je to light verze, takže se dá předpokládat, že v těch hobíčkách to bude těžší. Harvey Elliott, ten byl jako nováček velmi zajímavý. Fode Baloturi z Milána, z AC Milán. Robert Lewandowski, tak to je bourák, to je bourák. Veliký bourák. A tady máme co? Hele, tady máme takovou pěkný inzer Chasing Glory Neymar. A ta taky může být limitovaná, ale není. Každopádně je to moc hezký inzer. Takový fakt jako působí luxusním dojmem. Tak kam ho dám? Tak dám ho sem. Tak to už máme opravdu pěkných pár hromádek různých karet, nejenom řadovek. Ještě se dívám, kolik má tady ten. Jo, ten má 175, ten má 275. Aha. Neymar junior, Sven Botman, nováček, Diogo Jota a tady máme, co to bude zase nějaký ne, Dominik Soboslaj je tam, Golazo, Dominik Soboslaj, taky základovka bez limitace, takže máme takovýhle dva mladý bouráky, i když původně ten Dominik Soboslaj vypadal, že bude z něj daleko větší bourák, ale teď jsem dlouho o něm moc neslyšel, tak uvidíme časem. No a co máme tady? Poslední balíček. Nováček je Miguel Gutierrez. Další je Junior Dina Ebimbe. Taky z PSG. Další nováček. Thibaut Persin. A poslední karta je Paul Pogba. Hele. Máme tady legendu, Paul Pogba je nalitomalovaný refraktor. Tak musím říct, že jako jo, jsou to krásné karty, ale mohl jsem vytáhnout něco daleko lepšího z toho, ale u některých až čas ukáže, jak moc jsou cenný ty karty, hlavně tady u těch nováčků, tam prostě nikdo neví. Možná jsem nějakého zajímavého nováčka přehlídl, nechci to rekapitulovat, protože na ty kartičky nechci moc sahat, aby nebyly ohmataný, alespoň ne ze předu. Ale se mně líbí, to je jako Luis Díaz, nebo jak
jak náš takový ten, no, jedno a Cole Palmer, Till, ten by mohl možná být, a Tyler Morton, Chalobah, Zidane, a, no, Mingeza, Pepe, Pepe číslo dva, tady máme Pepe a tady je Pepe. No, potom tady máme ty limitky, nějaký 175 a 275, žádná velká hitparáda. Z těch hvězd největších jsem odložil akorát Ronalda. Z nováčku, jo, máme tady legendu Pogbu. Co je to tady? Jo, tady jsou Golazo inzerty, Future Stars inzerty a jo, tady je další. Jo, z 275 nováček Sydney Rebigger, to bych se mohl podívat, jestli se prodává nějak zajímavě či nikoli. Refraktorky, tři jsou tady, jestli se nepletu. Pulisic, Cristiano, to je nováčkovská, tak ji tam taky dám. Ono, já tam dám i ty ostatní karty, kromě těch řadovek, v podstatě všechny. A jo, speciálka tady z tohohle boxu jsou ty black and white paralelky. Asi Pepe nejzajímavější. Nováček je tady Giorgio Scalvini z Atalanty. Té se daří jako Atalantě, ta hraje fakt bezvadně teď, hlavně v Lize mistrů dává na prdel těm týmům pořádně. No a dva nejzajímavější nováčci, jako nejsou limitovaní, škoda, že nejsou limitovaní. Kdyby byli, tak by to bývala byla opravdu paráda. Nevím, jestli tohle posílat na gradačku, protože, jak vidíte, tak každý je úplně jinak vycentrovaný. Tady ten je hozený doleva, ten zase naopak doprava. Takže centrovačka nic moc. Nevím, jestli to tam dobře vidíte, ale za mě to tak je, no. No, dobrý. Ale to nic neznamená, jo? A ještě tady ten Chasing Glory Neymar. Moc hezký insert. Tak, to je z téhleté, no, ještě samozřejmě spousta řadovek, spousta, no, takovýhle paklík řadovek. A s ohledem na to, že je to opravdu výběrová série dají se tam najít opravdu strašně cený karty, tak si myslím, že moje loterie nevyšla, ale proč by nemohla být vaše loterie, když se zapojíte do group breaku na mým e-shopu, který spustím příští týden. Jak říkám, takový 90% provoz, kde nenajdete třeba všechny způsoby doručení. Bude tam hlavně balíkovna, Česká pošta a možná zásilkovna. A hlavně ne všechny způsoby platby, myslím, že zůstanu zatím u plateb jako dopředu na účet a PayPal, ale po novém roce přijdou i platby kartou a další možnosti. Takže, ale důležitý pro mě je hlavně ten e-shop prostě nakrmit pořádně. A jak říkám, je tam zatím 13 000 položek a pořád se mi to zdá být strašně málo. No, na jednotlivé kartičky je to samozřejmě málo, ale budete si tam moct koupit třeba tady ten box a zapojit se tady do toho group breaku. Tak ode mě je to všechno, mějte se fajn a na kanálu Czech Cards příště zase. Ahoj.